Bienvenida a notre base secret. Právě jste svědky trasování meteorického roje, který bude protínat dráhu Marsu, a budeme svědky bombardování jeho povrchu. Z vojensko-strategického hlediska se jedná o jedinečnou příležitost takovou věc sledovat. Z hlediska vědeckého je to naprosto fantastická událost. Mikrometeority jsou tak drobné, že i v řídké marsovské atmosféře naprostá většina z nich ještě před dopadem na jeho povrch schoří. Teď jsme se podívali, co je ve vesmíru nového, podíváme se, co je starého v počítačových technologiích. Prvními počítači, které se dostaly přímo do domácnosti svých uživatelů, tehdy ještě nadšených kutilů, byly po laboratorních minipočítačích velikosti ledniček, které se nastěhovaly do jejich pracoven, jednodeskové počítače. Takový jednodeskový počítač se jmenuje jednodeskový počítač proto, že všechno potřebné obsahuje na jediné desce, procesor, paměti, jednoduché komunikační prostředky jako displej, klávesnici. Nejde tedy o systém, kde je procesorová karta, grafická karta, karta řetičů a podobně. Žádné zbytečnosti. Velké počítače té doby jako komunikační zařízení využívali dálnopis připojený sériovou linkou, případně tehdy už první terminály s obrazovkou a klávesnicí, které dálnopisné zařízení zastupovaly. Takové zařízení v domácnosti není běžně sehnatelné a proto jednodeskové počítače používají mnohem jednodušších prostředků, displej, většinou sedmisegmentovkový, alfanumerickou nebo ve většině případů spíš zjednodušenou hexadecimální klávesnici, jako v případě tohoto mikrokimu, což je replika počítače KIM 1, kterou prodával Commodore poté, co převzal společnost MOS. Vidíme, že způsob komunikace je primitivní, ale velmi bezprostřední a přímočarý. Vidíme přímo obsahy jednotlivých buněk paměti počítače. Můžeme měnit jejich obsah, kontrolovat ho a odlaďovat a zadávat programy přímo ve strojovém kódu. Jeho ovládání je v zásadě velmi jednoduché. Pokud si navolím, že se změna zadaných dat bude týkat adresy v paměti, pak zadáním jednotlivých hexadecimálních číslic zadávám adresu v paměti a počítač rovnou zobrazuje i její obsah. Pokud její obsah chci změnit, potom přepnutím na data měním obsah této paměťové buňky. Pokud chci program spustit, můžu krokovat nebo spustit tlačítkem, které spustí běh programu a listovat v paměti a prohlížet její obsah tlačítkem, které inkrementuje aktuální paměťovou adresu. Schopnosti počítače si můžeme hned demonstrovat zadáním jednoduchého programu. Začneme od adresy 0200 hexadecimálně. Kam budeme zadávat data programu? První instrukce A2. Další adresa, na které bude instrukce EA. Další adresa, na té bude instrukce CA a tak dále, dokud nebudeme mít zadán celý program. Teď kus zadávání přeskočíme. Teď už, jak vidíme při listování obsahem paměti, je program zadán až do adresy 2555. Spustíme ho od adresy 0200, odkud je uložen. Go. Vidíme, že nám běží hexadecimální hodiny, což je přesně to, co má zadaný program vykonávat.
právě předvedený způsob komunikace s jednodiskovým počítačem pomocí hexadecimální klávesnice nesplňuje běžné představy o dialogu s počítačem. Přitom na KIM 1 lze provozovat takové programy, jako je například Microsoft Basic, což ovšem neumožňuje hexadecimální display, je potřeba k počítači připojit terminál. Práci mikrokimu s terminálem si teď ukážeme. Právě sledujeme KIM připojený k terminálu. Po resetu počítače by se měl ohlásit KIM, což je jeho prompt, adresa, která je momentálně navolena. Stejně v případě použití hexadecimálního displeje i zde komunikujeme pomocí zadávání adres jednotlivých paměťových buněk počítače, jejich obsahu. Pomocí změny zadáváme kompletní programy ve strojovém kódu. Na terminálu je to pochopitelně jednodušší než na hexadecimálním displeji. Chci změnit adresu, změním adresu. Vidím rovnou její obsah, který můžu taky měnit, listovat mezi adresami. Počítač v podstatě dialogovým způsobem odpovídá na jednotlivé příkazy. V tomto okamžiku jsme do počítače mikrokim dostali po sériové lince, stejné po které je připojen i terminál, stejným způsobem, jakým se z papírové děrné pásky do počítače dříve dostával, program Microsoft Basicu. Ten si nyní spustíme od adresy 4.0.6.5, od které je původní verze Microsoft Basic uložena. Vyvoláme si teď velikonoční vajíčko Easter Egg s tiskem klávesy A při dotazu na velikost paměti. Pozdravují nás pánové Weiland a Gates. Toho prvního nejspíš neznáte, to je autor Microsoft Basicu pro počítače s procesorem 6502. Ten druhý vám nejspíš něco říká. Necháme teď počítač automaticky si detekovat velikost paměti. A naběhlo nám úvodní hlášení Microsoft Basicu, který nás teď zrovna vítá při práci s počítačem Microkim. Od tohoto okamžiku se s počítačem, se kterým jsme původně komunikovali pomocí hexadecimální klávesnice a 7-segmentovkového displeje, komunikuje s jakýmkoliv velkým počítačem tehdejší doby. Můžeme psát programy v Basicu, on nám alfanumericky odpovídá. Stejně jako v tomto případě, kdy jsme vložili jednoduchý program, který si teď spustíme, a počítač ho vykoná tak, jak jsme zvyklí z pozdějších osobních počítačů. V tomto okamžiku jednodeskovým počítačům zbývalo integrovat terminál na desku počítače, jako to bylo u počítače Apple 1, a tím vznikly klasické domácí počítače, na které se podíváme příště.